My jsme si verili samozřejmě na Norsko a všechno jsme směrovali k tomu, že spravíme výsledek s Finskom. Finsko jsme porážili i v příprave. Samozřejmě ta skupina potom se vyvinula tak, že jsme spravili body nejen s Finskom, spravili jsme jich i s Českou republikou, i s Ruskom. A o jeden jediný gól jsme vlastně nepostupili přímo do semifinále. My jsme se v podstatě přesvědčili hned v těch prvních dvou třetinách, že proti Česku musíme vycházet za zabezpečení defenzivy. My tu defenzivu jsme mali postavenou poměrně velmi dobré, ale mali jsme problémy v útoku, který nám vlastně odišla oproti příprave prvá útočná formace a druhá nevěděli se presadit. A velkou překážkou pro nás byl český brankář Marek Švarc, který už jako 17-ročný chytal vlastně na mistrovství světa 2003 v Jaroslavli a vlastně tím, že o rok byl starší, tak to bylo a ještě chytá v opačném garde, takže to bylo pro nás velmi těžké. Finský tým byl velmi silný. A my jsme zase v závěre zápasu ukázali charakter, keď můžem vzpomenout, tak Roman Tománek prakticky s podozřením na vyklbené rameno povedal pamětnou větu 7 minut před koncem, že trenér pustíte ma tam, já dám gól. A on fakt ten gól dal, potom přišel dole z ladu a povedal, že a už ma tam nedávajte, lebo ozaj to rameno ma bolí. Valábik v 8. minutě prvej tretiny nastřelil hornú žrťku, potom jsme viedli, oni viedli, mal Tománek trestné strely, některé nepremenil v podstatě na stav 3-0 a oni v závere vyrovnali na 2-2 a boli velmi, velmi šťastní, že v podstatě ten zápas vyrovnali, lebo keby my jsme išli jako první z té skupiny, tak Rusko vůbec nepostupovalo. Tam byla taká situace v Bodova. Trenér Ruska ťahal už všetko na 2,5-5, můžem to povedať úplně zodpovědně. A tě jména, čo jste spomínali, tak tě boli v závere radi, že vůbec ta remíza aj sa uhájela, lebo tam v poslednej minutě my jsme mali golovou šancu aj oni. A nakonec ten záver zápasu byl tak, že Malkin stáhl puk za vlastnou bránku 30 sekund do konca a nikomu ho nepožičel. A stále už se to dohralo v podstatě v ruské třetině. Výber Kanady nebyl až taky silný, jako byl ten předcházející šampionát. Oni mali obrovského brankára, takmer dvojmetrového, a tomu se velmi těžko dávali góly. A potom ještě nás ovplyvnilo velmi to, že tam dostal Boris Valábik 2+10. V podstatě nám vyradili jednoho stabilného beka z defenzivy a právě v ten moment dali oni gól. Ale napriek tomu musím opět dát pochvalu chalanom, že neskladali zbraně, že se snažili jít až do konce toho zápasu a v podstatě vytvorili pro Kanadu velký tlak a na tu Kanadu mali, ale žiaľ športové šťastie se troška aj od nás odklonil. Musím povedať, nepremenili jsme z príležitosti golové, lebo pre nás pôsobil ten brankár, ako keby ste tam postavili v podstate dosku do tej bránky, lebo tak vysokého brankára v tejto kategórii a tak mohutného, to som ešte nezažil. A nevidel som ani dovtedy, ani odvtedy.